Ahoj všem, máme tady v někde době nějakou motorečku, je to K750. Tenhle ten motocykl byl absolutně v dezolátním stavu, jako úplně total šrot. Co tady? Tady vlastně blatníky, přední nový, ten byl katastrofa. Zadní blatník taky nový, jo. Převodovka, ta se musela dát celá druhá, ta byla celá do šrotu na vyhození. Přední lagy, ty tlumíče, jo, taky nové, druhé, ty co tam byly, prostě dezolátní katastrofální stav. Motoru zůstaly akorát blok a hlavy, jinak klikanova, vačky, rozvody, čerpadlo olejové, valce nové, jo, no prostě hruza, rafky nové, pneumatiky nové, špice, jo, prostě hruza. Pán mi vlastně k tomu přivezl i sajdu, že se to i ze sajdu udělá, ale jak jsme to spočítali předběžně, tak jsme se dohodli, že to nemá cenu prostě, tu sajdu. On si to bude asi nějak své pomoci dělat, protože to už teďkom tady za to dává nějaké peníze a jo. Tady vlastně je, já nevím, 80% nových věcí. Myslím ještě víc. Diferák, taky šrot, jo. Ten blatník vlastně to otevírací, jo. To jsem vlastně koupil 2 blatníky z Dněpra, jo. Vlastně uřezal, spojil, banty navařil, všecko, jo. Udělal tak, jak to má být prostě, jo. A je to krásná motorečka. Zadní lampa, jo, nová. A tak dále. Chromy vlastně, jo, karburátory. Co k tomu říct, no ještě? No, řešil jsem tam vibrace motoru. Jo, jako ty motorky vždycky nějak vibrujou, jo, ale tady to bylo extrémní, ty vibrace toho motoru. Takže motor ven, no a setrvák jsem si koupil statickou vyvažovačku, tak vlastně setrvák jsem staticky vyvážil. Házal, byl staticky vyvažený nejméně 20 gramů, jo, což je jako dost. Plus vlastně k tomu všechny ty plechy, spojky a tak dále, jo, protože to byla, když to byla všechno původní ještě výroba, tak chci říct, původní výroba ještě, ale katastrofa křivé, všecko mimo osu, všechno ovalité. No, takže vlastně setrvák se vlastně celý vycentroval, staticky vyvážil, k tomu vlastně ty plechy mezi spojkama, všechno se vyvážilo, jo, a složilo se to a je to úplně o něčem jiném, jo. To kolega, co mi s tím jezdí, prostě říká, že to je první motorka, říká po dlouhé době, co minimálně vibruje, jo, minimálně prostě, jo, má nějaké prostě problémy. Jinak v tom motorku jako tak jako nejsou problémy, už to má nějakých 300 km najeté, jo, všechno v pohodě, všechno se tváří v pohodě, jo, pan je z druhé strany republiky, tak jsem prostě chtěl na tím co nejvíc jezdit a přidat mu to vlastně, že to je v pořádku, jo. A no, takže dynamo vlastně to, co tam je, to se celé dělalo nové, to tam celé rozbité, prostě to hruza, jo. Vpředu jako vždy, LED žárovka, jo. Svítí to jako blázen, jo. No, zrcátko takové čínské, chromované, asi jediné funkční zrcátko čínské, kterým vidíte něco, který prostě je OK. Jo. Takže některé zrcátka to prostě stojí za houby. Takže už motorka je 14 dní hotová, nejméně 14 dní hotová, ale pán nemá čas, si proto přijede, hodně pracovně vytížený. Tak čekám, no. Co dál k tomu říct?
nevím, no. Ještě se s tím pár kilometrů projedu, podívám se, co tam, jestli tam nějaké dětské nemoci se neobjeví, ale říkám, vše se chová dobře, všechno v pořádku, jo. Co dále? Dále tam je jedno káčko, nebo je, no. Tady z vedlejší vesnice, který už to dělá rok, no, to je na dlouho povídání, až to bude hotové, tak to prostě vám řeknu, co tam všechno byli, no. Co tam se prostě, jak proč to tak dlouho trvalo, jo, ale ne z mojí strany, jo. To je všechno z jeho strany, ale jinak tam mám vlastně to samé káčko, jak to tu, jak to vidíte. Tam to je v bledě modrém, pan to přivezl jenom na poskladání, motor jsem mu dělal před 2 rokama, jo, no prostě, jo, a jenom na poskladání dopadlo to tak, že batníky vyhníte, ale dálí se zachránit ještě, jo, rámy křivé, jo, měl to všechno v Komaxitu, ten Komaxit byl vlastně daný na rezavý podklad, na rezavé železo, jo, a jedno s druhým, no. Takže to kačko tam mám, potom tam mám Mku tam mám, českou armádu, na které se dělá pomalu. A ještě nějaké ty motory, převodovky a prostě pořád je něco a zhodně se nudíme, no. Takže děkuji za zhlédnutí. Budu se na vás těšit, odbírejte můj kanál, ať vidíte nejnovější videa. A mějte se, ahoj.